Bacha jeden, Mi se to vyplo. Dobrý smok. 2 smoky. To na to můžu. Ježiši, proč mají VH zase? To je zase na nic. S vypem. short. Nice. Shortu. Asi 2. Určitě. Jsi mrtvej. Já jsem... Viděli jste ty moje 2 headshoty na shortu? Jeden na bečku se rozumí. Ještě jeden long. 2 long možná, bomba je na longu. Jo, to. Ne, to dalo. Nice. Jo, ještě tam byl jeden, no já vím. Nám to bude. How? On vyjde a dá mi headshot a já jsem to měl leknu a potom mě dodělá. Mám flash. Ne, dobrý, já tam čumím, já vím. Long. Nice. Ty vole, co ti je? Jeden je ten. Bacha. 4. Ty vole. Mám hezký AK, jo? Ty nemáš peníze. Ani to... Ty vole, to si děláš prdel, oni normálně rushujou. Dobrý, fajn, příště to vykryje úplně všechno, vole. Protože ty vole jako... Oni nás rushowali do prdele, vidíš to? A já ti to můžu flashnout. Flashnul jsem. Nice. Dva side. Čum.